No teď můžu přidávat, já už jsem se též zaregistroval. My jsme na tom festivalu. Tak přátelé, Potkali Litvínovského hokejistu. Českou chlastám Guinnesse s mými nejlepšími kamarády. Dohráli, ne? To je bombič. Protože oni tam byli to... To je žlutý. Čau. To je Jany. To je Ulis. Ale říkám ještě než dohráli. To je Ragnar. Jako mimo tu sérii. Včera jsem ho stříhal? No, já ti dal včera. Mohl se. Vidím se, že nám nedostali my jsme byli to jak ten strašně na kalerii, když tam přišli. To je mě. A máme tak? Guinnesse? Kdo by chtěl vydat takové prdely, ne? Žebra, která mě kurevsky nasleduje. No podívejte se na to, vidíte tady tohleto? Že oni ti vole, A podívejte se tady. tam vás koukali, vole, na dva takové, jak jsem já. Tady a tam. Asi jeden, vole. A tam. Ty buď rád, že ti nebylo nakopáno do pytle, vole. To je fůl. Protože si můžeš dát na internetu, kurva, ale nebo v spodě, pičo, vole, ti dostají. To je bylo před sklepem. Oni byli Delicious. Při, vole. No. Šuda to. A kouří? Kouříš? Ne. Jsi zdokumentována. Můj prostředek držení této omamné látky. Tady se žrala všechny kličky. A umřel. jak s tím přeskakuje, ne? Podej mi cigára. Co? Leve kapce v saku. Ty máš tohle, ty to video. Jenom ty 3 kulíky. Vládno. Za to stejně Jak to vypadá jak formule? Jistě. Kurva. Už jenom ty kolečka to může být. Kouření může zabíjet. Může a nemusí, vidíš to? To bude tak krásná hra. Chuť. Když přijedeme tady, tak se rozdělíme. Příjemnější chuť. Zavostří. Vypadá krásně. Tak pro teďka se s vámi loučím. Mějte se krásně, nasledanou. Ty 5 let už to.